Máme tady další malé tanečníky a poprosím jich vedoucí Moniku Máderovou, aby šla se mnou nahoru. Protože jsem teď dostal informace o tom vlastně, co jste pro nás připravili. Tak co jste si připravili? No, my jsme si připravili vystoupení s pompony. Jsou to teda mažoretky, vystupovali zatím vždycky jenom s důlkou. A je to pro ně taková premiéra. A na toto vystoupení si dokonce vyrobili i trička. Jo, sami holky, takže doufám, že se jim to povede. Takže máte premiéru s tričkama a s těma přásnýma pomponama, pardon. Pompona, přesně tak. Takže první vystoupení. S pomponama první. Tak teda v tom případě pojďme na to. DDM Hradcov pod vedením Moniky Máderové, který se pro vás připravili úžasný tanec, jak jste slyšeli, s novými tričky, které si sami vyrobili. Které si sami vyrobili.